Vlatku, komentujte kluci nebo něco, ty vole. Jste mediální hvězdy. Počkej, co tě mám komentovat. Hell yeah! Já nevím, přichystaný žádný hlášky, to nepůjde. Bang, bang! Tak Ramštajní, vole, bang. Ale za tři. Zas Helisa a dá ti to za tři. Hezky. Ne, počkej, to ne. A bych ho musel tapnout, to nechci. To nemůžu vlastně spadnout. Může. Nemůže to napsaný, že musí tapnout. Za tři, zase. A tobě to máme tři. Mě to tři přijde. Ty si zabíjáš kozy. Za jednu. Lena. Tak a můžeš hrát, no. Tak jo, tak já hraju. A ze stejný škola, no. Ty jsi na mě zlej, tak já budu na tebe taky zlej. Já na tebe budu zlej moc. Soupeřový. Hele, já chci to. Chci najít nějakýho draka. Z pěti. Tam není. Tam je. Tam není. A je to tady ten pokon s škaredem. Je tam má tolik matiky na těžku. To se dá dělat, tak se všichni vyložím z radostí. Sleduješ to? A je to dva trojka ferocity, jdem do ní. Kdyby jsme jeli do toho kam, chtěli by zajet ten tým nebo? Jasně, to je zajímavější ten pátek. Počkej, ten byl zajet. Takže já sežím nějakého. Můžeš. Tak prostě si někde stoupím na bok, někoho zvládíme od toho, ne? Takže, zase? No bajamu, ale tak... Ty vole, ty mě nemůžeš zabít. On tam nebude. To se mi nelíbí. Tak Estonci se tam asi moc nebohají, ale on byl dobrý, vole. No, protektora dobrý. Mistr světa. A můžeš hrát si, můžeš. Ale mám stealth, takže to stejně. Já mám problém byl. Dobře, tak já na konci tvýho kola si měl nějakýho dragonkina. Dva? Je! To stojí jenom jeden zdroj, jo? Stojí dva. Sorry. Ale tak teď bude taky dobrý. Teď bude možná úplně ještě elegantnější. Tak teďka to si dám do ruky. Hraju. Karta. Co upgradeuješ, jo? Ne, neměl jsem to za toto. A jo. Hodíme zdroj. Tyto tam asi třeba budu zaradit. Máš myslíš si na to? Nemusíš říct, myslím, že tam teda tři asi. Ne, myslím, že ho dal tak. To elementále než musíš najít Alita. Takže bůh do hrdiny za 3, 5, 10. Alika ne? Zrovna se pamáš, že to máš jediný, o kterém umře. Ty vole, ty vole. Start poprvý. Hell yeah. 3. Za dva? Teda, dáme společně. Ne, zahraju portál. Fakt. Já jste nepochopil, co nám jako dělat, protože jde tam tiebreaky. To je pokud, že ti dáme zlem modu. Ne, protože tiebreak 2 je to, že sečteš soupeřový tiebreaky 1. Rozmyslím, co robit s těmi kartami, které by se na prd. Co? Jako moje dej, nebo je mě. Já jsem čítal, já jsem v podstatě Prešamana, Paladina, či co to je, potom samé Alianz. Jsme do nějaký dalšího balíčku ještě. Tak co uděláš? Máš... No, já jsem to ty karty, len prostě ještě tam služí teraz. Ale máš po ještě dva zdroje, co? No. Půjdeši, mi to říkám, jedna... Co mi stojí? Hele, ale vymyslím něco pořádného. Ty hrajete nebo ne, nebo co? Jo, hrajem, vymyslím něco pořádného, nebo jsem tě možná zabil. Fakt? Mám tady něco z ferocity. Ale úplně hrozný způsob, jestli to neudělá. Když mi to vylečí tři životy, pomůže mi to. Jo. Nic proti vaší matematice, kluci. 14. Kdo vyhrál nejvíc krát je první, pak druhé, třetí. 21. No co? Zahraju flašku, ničím mi vrátím si tři životy, to by to tři se bere. Cisco kamera. Co? Cisco kamera. Jsem jenom dostal, jsem nekupoval, takže... Jo, no pro chlapo, že Cisco má nějakou kameru. 9. Yes. Sobotku. Ještě se vrátím 4. No, tak to chodil, no. A za jedna? Za jedna? Jo. No, tak hovnu. Neslední hovnu, do tohohle. Třetí tiebreak. Tiebreak je součet druhý, v kterém jsem hrál.
vytáhni je kalkulačku, vy zprogramujete to vlastně. Dobrý, to bych zase já zhrabí, který kola svého já. Toto a pěkně. Ale nevím, jestli to není, ale je to o tom, že kdo má vyšší, tak je na tom líp, myslím, ne? Jo. Protože čím požději zprohrá, tím je to lepší. Takže ty máš první. Za 10. To je 17. Plus. Ne, tak je čtvrtý. Tak to je určitě víc, takže jsi na tom lepší. No, to je v killu. Tak jo, já to mám. To je v killu. Bartušek se pokud, každý spolu hrali, tak já to dělám podle vzájemný. Ale byla ta napíjená, vy. No, podle vzájemný. Co? Bartušek vyhrál, myslím. No určitě, já spolu nehrál, vidíš, to je horší. No. Hele, ty. Tak to bude stejně, Ivane. Já jsem se. Dík. Takže teďka spočítáme Bartuška teda. Se sobotkou. Já nevím, co mám dělat. Jo, okej, na prdeli se. 18, 16. No jo, tak já tě zabiju. A dám ti za 5 do hrdiny. Není to, co mi tady děláme. Za 5 do hrdiny. Tak může, a tady je ten. Ale myslím si, že by se měl vycházet jako podobně. Plus. Tady je to, že napíšeš plus minus body, jak na to, jak hrál a prohrál. A jakoby... 34. Jenomže nejhůř můžeš dostat minus 3. Co jsem zahrál flašku. A to tady stejně nikdo nedostal, takže by to mělo podle mě vycházet furt stejně. Hurá, a dojdou ti nikdy? Deluje. Otočí první horní dvě karty z balíčku. Já mám co hrát, ale... A může si nechat, co chce nahoře, to se dolů. Jo, můžu hrát listu a dám ti to za 5. A co ty zkoušky, dobrej? No, cheat. Ty vole. 25. Můžeš hrát, no. No, tak na Kétil se střílí půl. Strašně jo, to je 20, sorry, a stejně 19 na začátku mě byla 7 léčím. Já to už to, ne? Jo. Vidíš. Já tady mám 2 katry. Jo. Já už to viděl. Epický. Co takhle matiky vězdy, jo? A kolik jsme hodou? 36. Vytáhnu si tady healera taky. No tam skoro nikdo jiný neměl moc ty body jinak. 61. Za 10 dostanu? Dostali za 10, no. Ty s tím musím něco udělat, takže já zahraju toto. Tam to prostě má nekonečná, ale víš, kvěl. Počkej, si až fagel, ne? Ne, vážně. Komu můžu vrátit propisku? Třeba když jsem se na to učil, tak jsem něco nevěděl, jak jsem si to zadal na Google. A místo, aby mi to vyjelo někde na Wikipedii, nebo jestli to tam nevěděl, učitel. No, máš 16 demíč. Když umřu, ty vole, to by bych třeba dát rychle 8, jo? A výjimečně nějaký ČVUT, nebo něco takový. Hmm. Proč to nevykrývám pořád? Ty mi jsou píčevu. Takže uvidíme. První Stehlíček, druhý Kuchta, třetí Kulhánek, čtvrtý Šrotisík, pátý Stavronský, šest Dudeček, sedm Bartušek, osm Sobotka. No Sobotka. Děkuju. Já jsem jenom vyhrál, jak to mě vítě, vole. No, zahrajem toto. Je to někam pryč. No zase, to bude. Já nevím, jak No, si možná vyplatil, protože jsem tam. Já jsem tě prosit.